Tak po streamu ti pošlu hezky full line těchto. Pěkně, pěkně, pěkně. Paráda. No ty vole, takhle to má vypadat. Hezky. Pěkné, pěkné. 252 korun. Big win. Díky, díky. Hezky. 50x. Parádička. Šlape, takzvaně. Hezky. Wildy. Že jo? Pěkné. Tak jo, to se nechám líbit. Velice moc. 210 korun. Díky. Díky, díky, mechaniku. Paráda. Se na to podívám ještě jednou a dám ti vědět na podruhé. Máme tady nějaký rakové kvéčka. Kolik to bude? Krása, to bylo tolik. OK, tak jo. Big win. Paráda, to jsem popravdě nečekal ani trochu. Hezky, mám teď symbol, káčka. Tak pojď. Tady těch káček musíme nazbírat co nejvíc a nesmí se nám propojit. Protože prvním propojením nám tyhle ty respiny končí. Tak přesně teďka. Zas na druhou stranu, teďka nám tam přišly dva wildy. A ta výhra bude hodně pěkná. Fajn, krása, krása, paráda. Hezky. Cože? To se nepočítá? Wow. Tak to čumím, paráda. Hezky, hezky, hodně pěkný to jo. 405 korun za 5 korunovou točku, luxus. 81x. Tak gangster zase kouzlí, zase dělá zázraky a zase nás tady zachraňuje, ty vole, a... No, pěkné. Vím, že ten bonus nepadne, já už se ani nedělám naděje, jakoby absolutně žádný. Okej. Okay. Big minus, nekecej. Pár toček a je tady. Nicméně nám už jsi tam... Doufám, že jo. Jdeme na to. Jo, potřebujeme, aby se nám tady udrželo co nejvíc frérů. Hezky, no dobrý. Dejme tomu něco málo. Jo, tam se nevybírá, aha. Tak jsem mimo. Díky za info. No tak to je špatný teda, i když není, to ps, ne, nám se to nepropováš nakonec, to je škoda. Už jsem doufal, že se nám ten top symbol propojí až nakonec. Bohužel se tak nestalo, no zatím jsme hráli 87 korun. Ajajaj, hezky, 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 tak pojď. Udržte se tam všichni prosím a nějaký pěkný symbole. Nebo taky ty nejhorší, že jo. Skočíme, 122 a poslední dvě točky. Udržte se. Ahoj, ahoj Bobule, zdravím, zdravím. 161 a poslední spin. Wow, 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 wow. Udržte se všichni, dejte mi dobrý sem. Kámo, to je prostě jak na schvál, ty vole, ono se to přesně hitne tak, aby se nám nepropojily ty dobrý symboly, tady ty emeraldy, nebo emeraldy, smaragdy, ty vole, tady pletu Minecraft. No. Takže kolik nakonec? 259 korun, což je necelých 52x. Takže tak, chat. Děkuji, že jste tady se mnou byli, že jste tady se mnou vydrželi ty dvě hoďky a něco málo přes. Přeju vám krásný zbytek večera, ještě jednou všem děkuji, že jste tady byli. Všem těm, kteří si odnesli free spiny, tak gratuluju. A tak budu se na vás těšit na dalším streamu, který bude stejně jako dnes v úterý od 7:30, jen s tím rozdílem, že to bude za týden. Nečekaně opět, ty vole. Takže tak, mějte se teda zatím krásně. A